Takže ahoj. Dneska ještě jednou reklama firmy Šicht. Tady, jak vidíme, jsou kartičky. Vidíme tady dole Jiří Šicht, společnost Ústí nad Labem. Kartičky vycházely a dodávaly se jako reklamní předměty a byly v několika sériích. Tady například vidíme, tady ta prostřední série je Lov obřích ryb. Tady to jsou slavní cestovatelé, počátky letectví, počátky parních strojů a strojů na pohybování se. Když tak řeknu, tady vidíme způsoby chování se k dětem v různých zemích. Tady vidíme polární záře, různé tvary polárních září. A kartičky vycházely opravdu, já jich ono většinou samozřejmě, tady mám opakující se všechny možný. Dá se říct, že to není moc druhů, ale je to velký počet jednotlivých kartiček. No a potom druhý papírový předmět, který firma vydávala, to byl Šichtův kalendář. Tady ten konkrétně pro rok 1914. Šichtův kalendář do každé rodiny. Tady vidíme opět Šichtův kalendář 1914, je to asi předválečný zřejmě. Takže jako první v kalendáři máme samozřejmě kalendář jako takový. Kompletně dny, můžu si tady, hospodyňka si mohla dělat poznámky. Potom tady máme nějaké takové tabulky, pohyblivé svátky v roce 1914, hvězdářství, slunce, měsíc, země vidíme, tabulky daně z příjmu, převodní tabulka, poplatek za poštovní zásilky, no a pak jsou tady nějaké články, jsou tady takové malé povídky, jsou tady i reklamy samozřejmě, Šichtovo květinové mídlo například. Je tady i divadelní hra nějaká a zase takové rady pro hospodyňky. Opět reklama, rady pro turisty, jak je vidět. Pak jsou tady dokonce i nějaké soutěže o ceny. Tady vidíme takový jako poškozený nápis. Vidíme zde doplňovačky a tady vidíme tažební listinu z minulého čísla, kdo vyhrál. Tady potom vidíme historickou povídku Rytíř Jiří. Ten je takový větší. Tadyhle vidíme i takový jakoby předzvěst komiksu nějakého, zase ohledně samozřejmě Šichtových výrobků. Tady vidíme reklamu na nějaké krémy, na obličej a podobně. No a tady vidíme opět dokonce i výrobky Šichtovy masky, které se prodávaly na karnevaly. Opět povídka většího rázu a tady vidíme dokonce veselý koutek. Tady jsou fóry, jak se když se říkalo, vtipy teďka. A tady vidíme ještě návody na předpisy pro vaření a pečení, tuky Ceres a Domino, takže nějaké takové trošku návody na vaření a na pečení. Tady jsou takové kuchařské návody, ryby, vaječná jídla, masité pokrmy a tak dále. No a tady vidíme potom rady, kdy se zřejmě posluchači, čtenáři ptali a v časopise jim potom bylo odpovídáno. No a tadyhle na konci vlastně je fotografie z Šichtových závodů, z jeho prostě chemicko-průmyslových závodů. Jo, takže to je tento kalendář a tady vidíme ještě zase výrobky firmy Šicht. Takže já děkuju za pozornost tady ty reklamy a to je všechno asi, co v očích tam máme a co se mi zatím podařilo na shromáždit. Takže díky a ahoj.